Co je-li lazač? Jaký má motiv? A hlavně, co bude dělat s motýlým Mirákulem? Nehledě na fakt, co se stalo na konci finální epizody 5. série. Já jsem Martin a vítejte u nového videa. Jak asi všichni víte, Lila je od prvních sezon nenáviděnou osobou. Pro nás mnohých, ale vlastně, když se zamyslíme, to jaký by měla motiv a co přesně chtěla dosáhnout, je docela šílené, kolik možností se nám tu nabízí. Víme, že Lila má celkem dvě identity. Jednu pro nás známější je její jméno Lila a Ceres. A vlastně, které jméno je tedy pravdivé, Lila neboli Ceres? No to si povíme v tomhle videu. Lilu jako charakter máme už od první série. A také víme, že její motiv byl jednoznačně být všemi obdivovaná, dělat tu nejhodnější a přitom škodit Marinette. A v tu dobu jsme jen mohli tušit, co mohla mít za záměr a za lubem, čeho by chtěla dosáhnout, a později, tedy v 5. sérii, jsme se dozvěděli, že má dvě jména, tedy Lila a Ceres, a má tři matky, včetně chodí i na tři různé školy. Tady už jsme všichni mohli tušit, že Lila neboli Ceres touží pomoci. Jako takové, po finále 5. série, kdy se zmocnila motýlího Mirákula a zjistili jsme, že její padoušské jméno bude Chrysalis, tu nastává chvíle jen teoretizovat, co bude mít přesně v plánu, jaké bude mít sídlo, nebo koho bude mít pokud možno za komplice. Tak asi první věc nás to všechny napadne, že se bude chtít pomstít Marinette. Proč? No důvod je prostý. Marinette jí zhadila všechny její plány a ukázala její pravou tvář. Tak asi bez pochyby by tohle mohl být její pravý záměr, neboli pravý motiv. Avšak tu můžou být i více faktorů. Jedním z nich je ten, že bude chtít absolutní moc o dobytí celé Paříže. Už je spíše taková teorie. Pak se nám tu nabízí možnost, koho by mohla mít za komplice. Může to být Chloe? Bude pořád spolupracovat právě s Chloe? Možné to bude. Ale taky berme v potaz, že potom, co jsme viděli na tak Chloe, se vší pravděpodobností by asi nechtěla mít nic společného s touto spoluprácí, aby si třeba neskazila její reputaci, která jí zbyla, jako taková. Kdo ví, toto je můj názor na tuhle věc, ale pak je tu asi hlavně to, kde by mohla mít třeba sídlo. Sídlo může mít i hlavně to, jak jsme viděli v 5. sérii ke konci. Je to možný takový sklep, nebo nevíme přesně, co je to za místo, ale to by mohlo být její pravý sídlo, kde bude odehrávat právě tu její bitvu. Ale pak je tu hlavní téma tohohle videa. Co se stalo ke konci 5. série, tedy kdy se před Lilou neboli Ceres objevil možný portál. Je dost pravděpodobné, že se může jednat o portál z jiného vesmíru, což by asi taky dávalo větší smysl. Teda za mě, co když se ze světa, kde pochází Berusina a Černý dráb, je ten nejvyšší, ten zlý adok, kterým je možná Mr. Fu z toho vesmíru, se bude chtít spojit s Lilou neboli Ceres a tak vytvořit portál, aby se k ní dostal, tak, aby dosáhli svého. To už je dost šílená teorie, ale jak říkám, možné je všechno. Ale co vy, jaký máte názor? Co podle vás se objevil v tom portálu? No zajímalo by mě, no jaký máte na to názor? A to by pro dnešní video bylo všechno. Vím, že toto video je asi kratší, no bohužel není dost informací na zpracování plnohodnotného videa. To taky jde vidět, že moc nevychází videa, ale za to vydám nějaké to shorts video a hlavně jako náhradu za to dělám živé přenosy, z nich vždycky jsou dvakrát týdně. A tuto neděli o Vánocích bude vánoční stream od 11:30. Já budu tak hrozně rád, když dorazíte, protože tam nejen budeme dělat vánoční aktivitu, ale bude i soutěž o streamovací službu zdarma na jeden měsíc a další věci k tomu. Tak to by bylo asi všechno ode mě. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. Po případě odběr, jelikož se blížíme k 6000 odběratelů a my se uvidíme v dalším videu.